Zdravím a vítám vás u dnešního videa. Nejprve bych rád poděkoval těmto patronům ze startovače, které můžete vidět na obrazovce. Pokud byste také chtěli podpořit kanál finančně, podívejte se do popisku videa, kde najdete veškeré potřebné odkazy. V dnešním přenosu se seznámíme s jedním velmi důležitým spojencem lidstva, bez něhož bychom se potýkali se značnými problémy, již od dob velké křížové výpravy. Jak si o něm budeme postupně vyprávět, všechno se vyjasní a pokusím se vysvětlit, proč je, alespoň podle mého, tak potřebný pro naše přežití. Jak je také nepochybně patrné z toho, co jsem zatím řekl, nejedná se o člověka, ale o příslušníka druhu, který ovládal galaxii po dlouhé desítky milionů let předtím, než se jejich říše zhroutila. A to, co provedli, přivedlo k životu jednoho z členů Velké čtyřky bohů chaosu. V tento den bych se rád zastavil u Eldrada Ulthrana, Farseera, jednoho z mála přežívajících eldarských craftworlds, putujících světů, na nich se ukrývají Eldar, kterým se podařilo na poslední chvíli uniknout pádu jejich prastaré říše. Pro začátek bych rád podotkl, že Eldrad je v současné době velmi, velmi starý, avšak pravděpodobně pořád mladší než císař lidstva. V době, kdy jsme se s ním mohli setkat poprvé, tedy ve dnech pomalu se uzavírající velké křížové výpravy, mu bylo kolem 10 000 let, pravděpodobně. Jak víme, toto tažení se odehrálo v průběhu 30. milénia, kdy pán lidstva slavil něco kolem 38 000 let. Ale zpět k prvnímu setkání s Lordem Eldradem, tedy aspoň k tomu, které máme zaznamenané. Přesuňme se tedy na panenský svět Tarsus. Panenské světy jsou planety, jež kdysi dávno vytipovali Eldar jako místa pro budoucí osídlení. Často se jednalo o totální pustiny bez života, zcela ideální pro úpravy dle libosti. Eldar přinesli první formy života, bakterie a podobně, a postupně jaksi naváděli evoluci. Tento proces většinou zabral mnoho tisíc let, a než v tomto vlastnoručně vyrobeném ráji se stihl někdo usadit, společnost Eldar se zhroutila. Našli se však tací, kteří neunikli na putujících světech, ale vypařili se, řekněme tak, právě na tyto planety. Těm se nyní říká Exodité a v mnoha případech se jedná o trochu divočejší a agresivnější jedince. Ale zpět na Tarsus. Eldrad sledoval dění v galaxii a povšiml si, že božstva chaosu si brousí zuby na císařovi syny. Pokud by se jim něco takového podařilo, nastala by katastrofa nevídaných rozměrů. Chaos by tentokrát mohl doopravdy definitivně zvítězit, neboť lidstvo je druh se značným potenciálem jak pro dobro, tak pro zlo. A pokud by propadlo chaosu... Farseer se tak rozhodl jednoho z těchto synů kontaktovat, prozradit mu, co hrozí, a s jeho pomocí tomu snad i zabránit. A tímto synem nebyl nikdo jiný než Fulgrim Fénichan, pán třetí legie Adeptus Astartes, Emperor's Children. Na Tarsu se tedy sešly dvě strany. Eldrad a prastarý, legendární a nesmírně moudrý válečník Kyraen Goldhelm, jehož duše skrytá v krystalu obývala bojový konstrukt, které doprovázeli válečníci z putujícího světa Ulthve. No a proti ním stal Fulgrim v doprovodu svých Astartes. Nutno podotknout, jednání neprobíhala zrovna ideálně. Eldrad se vyjádřil možná až příliš, jak se říká, bez obalu, a Fulgrim, jak už to tak u primarchů bývá, si to vzal příliš osobně. Být na jeho místě Gilliman, dost možná by to dopadlo jinak. Tedy, ono kdyby se toto setkání odehrálo o nějakou dobu dříve, tak by to dost možná dopadlo jinak. Hned vysvětlím. O pár měsíců dříve se totiž Emperor's Children vypravili očistit planetu Laeran, kde se Fulgrimovi dostal do rukou jeden velmi, velmi starý meč. Meč, v němž se ukrýval démon sloužící Slaanéšovi. No a tento démon měl v době setkání s Eldradem nad primarchou již značnou moc. Farseer si toto uvědomil až příliš pozdě. V ten moment poněkud spanikařil a rozhodl se katastrofě zabránit tím, že Fulgrima zabije.
To se samozřejmě nepovedlo a následující bitva dopadla pro jednotky Ulthve zcela katastroficky. Kyrian Goldhelm padl a do smrti jej následoval i přítomný avatar boha Kaina a mnoho eldarských válečníků. A to nebylo vše. Zuřící Fulgrim následně přikázal zničit několik dalších panenských světů virovými bombami a podle všeho právě tento moment způsobil, že Eldrad má trochu problém věřit lidem. Osobně se mu ani nedivím. Na druhou stranu, ani Eldar nejsou dokonalí, takže jsme si kvit, řekl bych. Eldrad Ulthran však proti chaosu přestat bojovat nehodlal, jen potřeboval přijít s novým plánem, což se mu nakonec i podařilo. Dostal se do křížku s organizací zvanou Kabal, společenstvím jedinců pocházejících z mnoha různých Xenos druhů, včetně Eldar. Tato skupina se rozhodla, že nejbezpečnější bude lidstvo zcela zlikvidovat, protože podle nich jsme byli na nejlepší cestě stát se loutkami chaosu a proti masivním lidským hordám ovládaným Velkou čtyřkou by se nedokázal ubránit snad vůbec nikdo. Kabal však potřeboval k likvidaci lidského druhu všelikeré různé agenty, kteří by jim sloužili. A jedním z takovýchto zrádců byl i John Grammaticus, lidský psychrstery. John sice nedisponoval těmi běžnějšími schopnostmi, jako třeba vrhání éterických blesků nebo vybuchování nepřátelských hlav na dálku, ale za to se mohl pyšnit logokinezí, tedy schopností přesně analyzovat a hlavně ovládnout jakýkoliv jazyk a přízvuk během velmi krátké doby. A takový agent se Kabalu rozhodně hodil. Aby jej mohli ještě lépe využít, udělali z něj perpetuála, tedy jedince, jehož skoro není možné natrvalo zabít. Nebyl sice jediným člověkem ve službách této skupiny podlých Xenos, ale o tom až někdy jindy. Eldrad Grammatica našel a navrhl mu, že by mu mohl pomoct vystoupit ze služeb Kabalu a přestat tak být zrádcem lidstva. Ale výměnou by potřeboval jeho asistenci. Eldrad si totiž myslel, že lidé nejsou odsouzeni k tomu stát se loutkami ničivých mocností, ale právě naopak, stát se jakousi překážkou, která by chránila galaxii. Farsir dodal, že pokud padne rod Homo, bude jej velmi brzy následovat zbytek galaxie. Když se nad tím zamyslíme, dost možná měl i pravdu. Kdo jiný má dostatek síly na to, aby se postavil pořádné chaotické invazi? Eldar rozhodně ne. Orkové možná, ale spíš taky ne. Nekroni, těžko a Tau? V žádném případě. Je tedy sice tak trochu pravda, že černé křížové výpravy vede Abaddon Znesvětitel, původně prostý člověk, pak Mariňák a tak dále, ale to se mohlo stát komukoliv. Víme, co udělali Eldar. John se nakonec naštěstí přesvědčit nechal. A Eldrad mu vysvětlil, aby použil kus fulguritu, který měl v držení, ne aby primarchu Vulkána, jenž byl jeho cílem, zabil, ale místo toho, aby jej vyléčil z šílenství. Fulgurit je minerál vytvořený výbojem císařova psychického blesku, a shodou okolností také jedna z mála věcí, schopných natrvalo zabít perpetuála. Jenže těžko říct, co vlastně musel udělat, aby Vulkána vyléčil, nejen zabil. Jistě tedy, bodl ho tím kusem fulguritu, ale jestli si u toho potřeboval přát, aby jej vyléčil, těžko říct. Eldrad se následně rozhodl, že Kabal bude potřeba definitivně zlikvidovat. Neboť jejich další vměšování se do osudů lidstva by mohlo způsobit katastrofu. Na pomoc si tak vzal legionáře Worldbearers Barthuzu Nareka. Tento válečník nenáviděl svého primarchu, Lorgara, za to, co provedl s jeho milovanou legií, a tak se rozhodl pro pomstu. Jednalo se o zcela unikátní případ, kdy jeden z členů 17. legie nepodlehl náboženskému šílenství, jímž Lorgar zcela otrávil duše kdysi věrných bojovníků. Když se jim společnými silami podařilo zlikvidovat většinu členů Kabalu, Eldrad Nareka propustil a šel se věnovat dalším důležitým záležitostem. Mimo jiné se zjevil Vulkanovi
kteréhož se mezitím podařilo přivést zpět k životu a naváděl jej skrz síť Webway, aby se mu podařilo dostat se na Terru, kde se měl postarat o něco velmi, velmi důležitého. Jaké byly další osudy Eldrada Ulthrana v průběhu Horovy hereze nám není známo a zatím totiž ještě nebyly publikovány veškeré potřebné písemnosti. Osobně si ale myslím, že až do samotného konce se vší silou snažil zabránit vítězství sil chaosu, ať už to bylo přímým bojem, nebo naváděním těch, kdož mohli učinit něco dobrého. Teď se budeme muset přesunout o pár tisíc let do budoucnosti, konkrétně do M32, kde se s Farseerem znovu setkáváme, i když jen velmi krátce. V průběhu války s Bestií, strašlivého konfliktu mezi Impériem a překvapivě inteligentními orky, vedl Eldrad rituál, jehož účelem bylo teleportovat Lariel Rey a její harlekíny přímo do Imperiálního paláce. To se povedlo, i když Rey a její doprovod zajali místní obránci. Nakonec se však v rámci možností domluvili na mírové spolupráci, řekněme to tak. Co tento mocný věštec a psyker prováděl následujících skoro 10 000 let nám není známo. Nejen, že si dobře střeží své soukromí, ale je to přeci jen příslušník Eldar a o těch se hned jen tak něco nedozvíme. Nedávno se však do dění zapojil tím, že zahájil sérii nájezdů na určité skupiny orků. Spatřil totiž vize budoucnosti, v nich se objevil brutální běc jménem Gaskul Traka. A tento boss měl namířeno přímo na putující svět Ianden. Eldrad tedy dělal, co mohl, a úspěšně se mu podařilo přesměrovat tuto zelenou hrozbu pryč od Iandenu, akorát tedy směrem na úlový svět Armagedon, čímž v podstatě přímo přivodil druhou válku o tento svět. Rozhodl se totiž, že bude lepší obětovat miliony lidských životů, aby zachránil přibližně 10 000 těch eldarských. Co víc, kdyby tak neučinil, obyvatelé Iandenu by byli zcela nepřipraveni na příchod tyranické flotily Kraken. A následně se mu ještě podařilo zachránit svět Saimhan před invazí hradů a zabránit vyvrcholení jakéhosi tajemného plánu Ketan. Neříkám, že bych mu odpustil, co provedl Armagedonu, ale na druhou stranu. Jedna planeta pro Imperium zase až tak moc neznamená, zatímco celý Eldarský Craftworld. No, je to složité a bude nejlepší, když si každý utvoří vlastní názor. Jak už víme, Eldrad je velmi schopný věštec a jeho předpovědi jsou často klíčovým faktorem zajišťujícím vítězství. Přesně tak se situace vyvinula na panenském světě Haran, kde se podařilo posluhovačům ničivých mocností otevřít warpový portál, skrz nějž se do hmotného vesmíru vyvalily hordy odporných, démonických monster. Eldrad dlouho shromažďoval spojence, než se mu podařilo dát dohromady dostatečně silnou armádu, načež vší silou udeřil na nepřítele. Nakonec se portál podařilo uzavřít, i když za cenu mnoha životů. Kvůli těmto, na Eldar nesmírně vysokým ztrátám, byla planeta přejmenována na Haran Shemash, tedy svět krve a slz. Posledních pár set let, nebo tisíc, ale spíše pár set, se v galaxii odehrávají poměrně velké změny, zasahující všechny její obyvatele, a to včetně těch, kteří by se raději drželi v pozadí. Abaddon Znesvětitel a jeho věrný sluha, černokněžník Zarafiston, se chtěli s Eldradem setkat a s největší pravděpodobností se jej i zbavit, a tak vyrazili v čele Černé legie do útoku na Webway portál vedoucí na svět Ulthue. Hlavním cílem však nebyl svět samotný, ale místní rada mudrců, těch nejmoudřejších a nejzkušenějších Eldar. V následující bitvě opět padlo mnoho eldarských válečníků, což přinutilo Eldrada, aby se také zapojil. Na bitevním poli se setkal se samotným Abaddonem a tak započal duel epických proporcí, jež se však nevyvíjel podle Abaddonových představ. V jednu chvíli to dokonce i vypadalo, že elfský věštec zvítězí,
ale pána Černé legie na poslední chvíli zachránili ničivé mocnosti, když jej teleportovali pryč z bojiště. Zrádci si vždycky najdou cestu, zdá se mi. Eldrad nedokázal zlikvidovat jednu z největších hrozeb historie a co víc, sám si uvědomil, že jeho konec se pomalu, ale jistě blíží. Vyjma perpetuálu totiž nikdo nežije věčně. Ke konci M41 se Eldrad objevil znovu, tentokrát jako blízký spojenec skupiny známé jako Inari. Ve spolupráci s těmito uvozovkách podivíny se rozhodl provést masivní psychický rituál, aby přivedl k životu Ineat, eldarského boha mrtvých. To se však nepodařilo díky zásahu kapituly Astartes, známé jako Death Watch. Později, v průběhu bitvy o Bieltan, se podařilo vytvořit alespoň avatara Ineat jménem Inkarne. Za tento úspěch však zaplatili Eldar strašlivou cenu. Tolik mrtvých nebyla rada Eldradova domovského světa Ulthve ochotná jen tak přehlédnout, a tak se rozhodli jej vyhnat. Tomu však nezabránilo v delším boji za budoucnost galaxie. Krom vytvoření své vlastní skupiny také nadále pomáhal Inari, neboť jejich úkol stále ještě nebyl hotov. V průběhu 13. černé křížové výpravy se rozhodl asistovat lidstvu, a to hned dvěma způsoby. Nejprve vyslal Silandry Veilwalker, členku Harlekinů, aby pomohla imperiálním silám. Sám pak vedl skupinku přeživších z Cadie skrz Webway systém. No a nakonec se na Ulthve přeci jen vrátil společně s jeho Inari, aby vedl obranu světa před nepřítelem. Jen úplně nakonec vysvětlím, jak je možné, že Eldradovi se téměř podařilo zlikvidovat samotného Abaddona. Disponuje totiž takzvanou ultramarskou holí, nikoliv ultramarskou, což je bojová hůl určená pro psykry. Na tom by na první pohled nebylo nic divného, jenže tato zbraň má ve své konstrukci zabudovaných několik krystalů, držících duše první rady světa Ulthve, a dokáže navázat jakési spojení s úložištěm všech duší na tomto putujícím světě. Díky tomu disponuje absolutně kolosální psychickou mocí a Eldradovi tak nečinilo problém doslova rozkrájet Abaddonovu zbroj Terminátor. Tak tedy, to by byl příběh jednoho z nejmocnějších Eldar naší doby a také jednoho z našich nejdůležitějších spojenců. Jistě, sice udělal pár věcí, které lidstvu zrovna nepomohly, ale zase dovedl Vulkána na Teru, zlikvidoval Kabal a vyslal Silandry Veilwalker, aby pomohla Lordu Gillimanovi. A to se počítá. Doufejme tedy, že tento legendární věštec a válečník se rozhodne stát při lidstvu i v následujících miléniích, neboť taková pomoc se opravdu hodí.